4, kdy jsem zareagoval, že od té doby, co volím Piráty, tak jsem poprvé v životě hrdý na svoji volbu. Ani jsem nečekal odpověď, ale odpověď přišla, že kdyby nadšení bylo větší, tak se můžu zapojit do dobrovolnické činnosti a od toho jsem vlastně právě tady, když se představuji jako nováček. Já jsem profesí advokát, dělám workshopy pro personalisty a publikuju odborné články v HR oblasti. To znamená, že já se zabývám pracovním právem, zaměstnaností, ochranou soukromí a osobních údajů uchazečů o zaměstnání a zaměstnanců a sociálním zabezpečením, takže moje srdce mě táhne do rezortního týmu, který se zabývá sociální politikou. Jinak bydlím na Praze 4, takže budu rád, když mě Piráti na 4 vezmou mezi sebe. A myslím, že můj čas pomalu vypršel, takže kdybyste někdo měli otázku, tak já tady zůstávám, tak se ještě klidně můžu něco odpovědět. Jinak na sociálních sítích mám profil na Facebooku a na LinkedInu, tak tam i třeba publikační činnost a tak dále je vidět. Děkuju. Co se týče těch otázek na mě, tak samozřejmě taky budu tady celou dobu, tak není problém, kdyby vás něco zajímalo. Díky. Tak ahoj, já se jmenuji Aleš Purger, jsem z Prahy 7, politikou se zabývám už delší dobu, nebo respektive sleduju a někdy vždycky přijde, nastane ten čas, kdy si člověk řekne teď nebo nikdy. Jo, a prostě myslím, že teď právě přišel ten čas, kdy jsem se prostě chtěl aktivně zapojit do pirátské strany a rovnou do toho vlítnout teda rovnejma nohama ještě s kamarádkou. Minulý týden jsme se sem přišli podívat, začali jsme se seznamovat a už jsme tak nějak začali koukat, co bychom pro Piráty mohli udělat, jednak v rámci kampaně, v rámci náborů, v podstatě, a co bychom mohli taky udělat pro Prahu a taky pro Prahu 7. Tady jsme kontaktoval samozřejmě Pavla Taura z Prahy 7. Včera jsme měli schůzi se Zelenýma společně, protože na Praze 7 máme koalici. A začali jsme tam rovnou řešit, že bychom chtěli pro Prahu udělat pirátský workshop výroby pirátských lavíček. Jo, že bychom ho prostě udělali na náměstí, dohadovali jsme to včera se Zelenýma, ty jsou pro, samozřejmě navazovalo by to na jejich týden, abych to řekl správně, týden pro klima, který mají týden před, tak bychom prostě navázali s nima prostě na tom náměstí, na ten workshop, kterýho se samozřejmě všichni Piráti můžou zúčastnit. Rádi bychom jakoukoliv pomoc, jakoukoliv podporu, rádi bychom, abyste nás kontaktovali, aby jsme to trošku, i tu Prahu 7 trošku rozhejbali a potřebujeme samozřejmě lidi v rámci náboru kampaně, takže takový ten workshop se vším všudy a v pondělí teda budeme dojednávat na magistrátu, abych to řekl správně, Pavel v přenosovém voze. Co budeme v pondělí dojednávat? Zábor. Tam jde o to, aby tam prostě nebyla nějaká jiná akce. Ve středu bychom snad měli vědět víc. Jelikož jsme v koalici, takže to bude za minimální peníz ten zábor, snad za 200. Prostě úplně směšný. Takže myslím, že ta akce by mohla klapnout. Plánujeme ji zhruba asi na druhýho a příštího měsíce. Je to středa, takže zatím takhle předběžně i moje představení. Já musím Aleše velmi pochválit, protože přišel minulý týden a během několika málo dní rozjel takovouhle super věc. Jako. Fakt super. Děkuju, Aleši. Můžem dál. Já se mám představit a pak teda grilovat. Já se jmenuji Hana Mertová a přijela jsem z Prahy 21, to je Újezd nad Lesy, kde jsem loni kandidovala s takovou skupinou aktivních občanů za naše uskupení nezávislých kandidátů pod hlavičkou Piráti a Stan pro Újezd. Zapojili jsme se opravdu se vší vervou a získali jsme druhé místo těsně před vítěznou ODS. A máme tam 5 zastupitelů. Mimo jiné teda Blanku Charvátovou, která teda pirátka.
Já pracuju pro Piráty a STAN pro újezd v Komisi sociální politiky a zdravotnictví, protože mou oblastí takového zájmu je práce a mzdy, sociální politika, dávky, sociální péče, státní sociální podpory a podobně, částečně i zdravotnictví na té naší místní komunální úrovni. Pracuju jako systémový specialista SAP modulu HR na SŽDC, na generálním ředitelství SŽDC. A asi všechno, já jsem se představovala na tom fóru, tak se nebudu opakovat. Děkujeme. Výborně, takže teď tady zůstanou jenom ti, kteří chtějí být grilováni, a jak znova opakuju, grilování znamená to, že vám lidi budou klást otázky různé. Grilování je nutné pro to, abyste se mohli stát členy, ale samozřejmě není potřeba, abyste byli grilováni dnes. Čestné místo. Tak, poprosím, otázky z publika. Ahoj, já bych se chtěla zeptat, na jaký máš názor na legalizaci konopí a potom na manželství pro všechny. A pak se zeptám, jestli si četla stanovy a pravidla a jestli s něčím jestli s něčím nesouhlasíš a proč. Stanovy jsem četla do poloviny, dal jsem se, bohužel časové vytížení nedostala. Četla jsem, už jsem sama i podepisovala to demokratické minimum kvůli těm volbám. Kdybych s tím nesouhlasila, tak bych ani nemohla pod tou hlavičkou jít. Na to manželství pro všechny, jako proč ne, mě to osobně nevadí, ale jako nevadí mi to osobně, to manželství pro všechny. A další ještě? Legalizace konopí. Konopí, jo, to je pro ty zdravotnické účely 100% ano. Jo, tam prostě není o čem, to jsem sledovala. Děkuju. Tak, Honzovi dáme mikrofon. Já mám dva dotazy. První dotaz je takový tradiční, jestli najdeš něco v programu, jedno jestli celostátním nebo krajským, jestli tam najdeš něco, co ti vyloženě jako vadí, s čím nesouhlasíš a proč. A druhá je taková méně důležitá, jak se člověk, co dělá SAP, dostal k Pirátům. Právě přes tu komunální sféru, kdy vlastně jsem kandidovala jako nezávislý kandidát za STAN v tom uskupení Piráti a STAN pro újezd, ale čím dál víc za ten rok, co jsem se jako díky Blance dostávala k vám, Pirátům, chodila jsem tady na nějaké školení, nějaké ty workshopy, tak se mi to začínalo mnohem víc líbit, jak fungujete. A vlastně takovým posledním impulzem bylo vaše krajské výjezdní zasedání u nás v Újezdě nad Lesy v červenci, děkujeme, když jsem tam byla mezi váma. A líbilo se mi to. My jsme si k nám zvali i Olgu Richterovou, tu já teda obdivuju v té sociální oblasti. Tam se mi to líbí, to sleduju, třeba ten sociální, takový ten systém na to proklikávání, vyhledávání těch různých sociálních dávek. To se mi hodně, hodně líbí. A samozřejmě budoucího tehda kandidáta na primátora Zdeňka Hřiba jsme si tam pozvali, výborný. Takhle, když jsem je poznala osobně, tak jako jednoznačně jsem jako propadala těm Pirátům víc a víc. Takže jako to, že pracuju jako někdo, kdo pomáhá uživatelům, při práci v systému, v personalistice a mzdách, tak mi to nepřijde, jako že by to šlo proti sobě. Tak jako. A co se mi na programu, já jsem program pročítala jsem opravdu jako vaše, nebo fórum, nebo wiki, pirátský wiki, nemám s ničím nějak problém. Já jsem spíš člověk, který, když slyší názor nebo argumenty z jiné strany, a přijdou mi relevantní, tak já dokážu ten svůj názor prostě změnit nebo ho upravit. Nejsem jako dogmaticky, že bych trvala, tady toto je moje pravda a já prostě neustoupím a budu pořád jako si trvat na svém.
To jsem poznala právě při tom, jak nás 17, to naše uskupení, jsme dávali dohromady ty naše názory a vlastně, co bychom v té, na té komunální úrovni chtěli v tom újezdě nad lesy budovat, protože tam je hodně práce. Takže člověk potom slyšel ty argumenty a když jsou relevantní, tak prostě si ten názor umím pozměnit a netrvám na tom, že prostě nejsem zabejčená na tomhletom. Výborně, děkuju. Někdo další otázku? Ahoj, já jsem Radek z dvojky. Mám na tebe otázku, kam se na politickém spektru stavíš, jestli spíš doprava nebo doleva? A jaká je taková definující charakteristika té strany, na které stojíš? Třeba jsem více nalevo, protože jsem více napravo, protože... Já jsem nikdy nad tím nepřemýšlela nalevo, napravo. Mně se prostě některé myšlenky líbí a některé nelíbí. A tam prostě u Pirátů se mi víc těch myšlenek líbí. A je to, jak říkal tady kolega, že opravdu jsem jako byla poprvé jako nadšená z toho, že je tady nějaká strana, u které se mi jako hodně líbí volit, protože to v minulosti opravdu nebylo. To bylo takové jako, ne, jako asi nejlepší z nejhorších, nebo tak nějak. No. Jasně, díky. Tak, další otázka. Michal Zachar. Tradiční otázka z Prahy 6. Tady není kolega Hruza, taky položím za něj. Jaký je tvůj vztah k legalizaci? Konopí pro zdravotní účely, ano. A jaký je tvůj vztah obecně k tomuhle tomu tématu? Jako vůbec k využití drogy konopí? Drogy neberu, marihuanu nekouřím. Výborně. Žiju zdravě. Super. Pardon, nesomlouvám. Jsme fér, co ti to říká? Jaký je tvůj názor na vztah rovnoprávnost manželství v rámci těch našich, to už bylo taky, ale jako... Nemám s tím problém. Nemáš. A co se týká toho, co ty sama chceš vlastně v té pirátské straně udělat jako za sebe pro to, aby to bylo v uvozovkách lepší, nebo kam ty to chceš posunout? Já jsem uváděla, že já se spíše držím na té komunální úrovni, protože jsem zastáncem toho, že co je mi blíž, to je pro mě líp uchopitelné, takže já teď vlastně se věnuju té sociální politice, zdravotnictví a vlastně pokud jde o velkou Prahu, tak tam bych uvažovala, že bych se i ráda zapojila právě do té sociální politiky, co má paní Horáková, jo, je to tak, paní Horáková, takže tam asi bych se i časem mohla zapojit. Teďka Michal skvěle nahrál, já se ještě taky dozeptám na Prahu. Mirek Beránek, ahoj. A mě by zajímalo, jestli bys si dokázala vybavit nějakou věc, co tě v Praze hodně štve a jak bys to změnila, nebo jestli máš nějaký recept, jak by se to třeba dalo zlepšit. Mně už několik let štve nedostavěná nebo neustále odkládaná přeložka silnice 1/12 z Běchovic na Úvaly, protože třeba náš újezd nad lesy tím strašně trpí. My jsme průjezdní transitní zónou na Kolín, na Brod a 30 let se plánuje, že se přeložka postaví a pořád nic, pořád se to oddaluje. Tohle je věc, která mě hodně, hodně trápí. A potom na té malé Praze u nás v újezdě není vůbec žádná koncepce rozvoje této městské části. Tam to bylo leta strašně zanedbáváno. Takže já se opravdu věnuju více té naší okrajové městské části, protože mi vůbec nepřipadá jako hodna 21. století, jako pražská část. Já teda původně pocházím ze Slovácka, z Jižní Moravy, z Veselí nad Moravou. A vlastně tam jsem vyrůstala, pak jsem studovala v Ostravě na Báňské a poté jsem se vrátila do Prahy, kde jsem se narodila, odkud pochází polovina mojí rodiny. A vlastně, co pozoruju, co se za 10 let změnilo na Jižní Moravě v tom malém městečku a jak stagnuje ten újezd nad lesy, tak už prostě došla trpělivost a jak jsem se prostě dostala k té skupině těch lidí, tak to všechno spustilo tuhle lavinu. Tak. Ahoj, Giuseppe Majello, ta komunální politika. Ujezdě nad lesy se chystají postavit nějaký grillovací koutek za 500 000 korun.
Co si o tom myslíš? Vím, já už jsem o tom psala, já to sleduju, já právě hodně dobře sleduju kroky našeho vedení koalice, bo našeho ODS a ANO máme ve vedení. Jako je tam dost věcí, s kterými právě nesouhlasím a ty griloviště, podle mě ty, já osobně úplně významně nesouhlasím s betonovým monstrem za 500 000 korun někde na okraji malého sídliště. Jsou to populistické kroky a my v tom újezdě potřebujeme opravdu řešit koncepčně celý ten újezd. My tam máme problémy s přesunem školky, chtěli rušit zdravotní středisko, tam se řeší ta rekonstrukce, nevíme, jestli to vůbec půjde, jak to půjde. Sleduju bedlivě, co dělá pan starosta Samec. Já mám ještě jednu teda na tebe. Vzhledem tomu, že jsi říkala, že je ti blížší ten komunál, tak Praha je specifická tím, že tady kraj je vlastně taky komunál, že ta velká Praha je vlastně furt ještě jako relativně furt malá. Tak mě zajímá, jestli se chceš zapojit i na celopražský úrovni, případně jestli se chceš zapojit do krajského expertního týmu, nebo jestli chceš nějakým způsobem pomáhat i zastupitelům na velký Praze. Já bych začala o těch menších cílů, takže ta komunální politika, krajský expertní tým, tuším ta sociální politika, to je to, co jsem zmiňovala. Já se díky práci orientuju v takové té oblasti personalistiky, mzdové účetnictví, práce a mzdy, nebo tak, jak tu oblast máte vedenou. Tam jsou určité třeba legislativní věci, které v praxi vnímám jako strašně nešťastné a kdyby se třeba dali upravit na, jako zákonodárci našimi pirátskými, tak bych do toho si troufla třeba i nějaké připomínky dát, ale netroufám si jako ze začátku na větší oblasti. Já se držím radši při zemi a potom se uvidí. Bezva. Mnohokrát děkujeme a chce to potlesk.